Dobrý den. Vítejte na prezentaci studijního programu Cizí jazyky pro cestovní ruch francouzský jazyk. Mé jméno je Michaela Mádlová a působím na katedře francouzského jazyka a literatury Pedagogické fakulty Univerzity Hradec Králové. Na úvod mi dovolte několik slov o našem pracovišti. Katedra francouzského jazyka a literatury vznikla v říjnu roku 2016 z oddělení francouzského jazyka a literatury, které bylo součástí Pedagogické fakulty od roku 1992. Na naší katedře vzděláváme budoucí učitele francouzštiny základních a středních škol a také odborníky v oblasti cestovního ruchu. Sídlíme v objektu společné výuky v univerzitním kampusu na Soutoku v takzvané budově A Pedagogické fakulty Univerzity Hradec Králové. Pro více informací o katedře francouzského jazyka a literatury se můžete podívat na náš web nebo na Facebook. Zde vidíte personální složení katedry. Vedoucí katedry je doktorka Michaela Mádlová, která zabezpečuje výuku předmětů foneticky zaměřených a v učitelských programech potom předmětů didaktiky a metodiky a vede oborové praxe studentů. Zástupkyní vedoucí katedry je doktorka Miloslava Dvořáková, která se zaměřuje na oblast francouzské syntaxe, morfologie a lexikologie. Paní referentka katedry se jmenuje Barbora Treskoňová. Paní docentka Květuše Kunešová vyučuje disciplíny literárně a kulturně zaměřené, tedy zaměřené na frankofonní země, na jejich literaturu a kulturu. Stejně tak jako pan docent Aleš Pohorský, který ještě vyučuje také tlumočení a překlad. Na katedře působí také rodilý mluvčí, magistr Nicolas François Porta, který zabezpečuje výuku zejména praktického jazyka, konverzací a reálií. A teď už k samotnému studijnímu programu Cizí jazyky pro cestovní ruch francouzský jazyk. Jedná se o tříletý bakalářský studijní program, který je studován jako dvouoborový. Jako dvouoborové studium cizích jazyků můžete si vybrat z nabídky anglický jazyk, francouzský jazyk, německý jazyk a ruský jazyk. Uchazeč si vždy v kombinaci volí program major a minor, přičemž tyto dva studijní programy se liší pouze zařazením bakalářské práce, kterou student píše v programu, který zvolil jako major. Upozorňuji na to, že zvolený program major není možné už v průběhu studia změnit. Na Univerzitě Hradec Králové lze případně pokračovat po absolvování tohoto bakalářského studijního programu ve studiu dvouletého navazujícího učitelského magisterského studia programu učitelství pro druhý stupeň základních škol nebo v programu učitelství pro střední školy. Mezi klíčové předměty v tomto studijním programu patří kapitoly z kultury a literatury francouzsky mluvících zemí, reálie francouzsky mluvících zemí, fonetika francouzského jazyka, morfologie francouzského jazyka, syntax francouzského jazyka, základy tlumočení a překladu a stylistika francouzského jazyka. Tyto předměty jsou samozřejmě dále doplněny o další povinné nebo povinně volitelné předměty, které si budete moci v průběhu studia vybrat. Uvedu také několik příkladů závěrečných prací, mezi kterými jsou například jazykové prostředky francouzštiny v oblasti propagace cestovního ruchu, České kulturní centrum v Paříži a jeho aktivity, Francouzská nová vlna a její osobnosti, po stopách francouzských umělců v Provánci, Limoges, město porcelánu nebo národní parky ve Francii. Absolvent programu Cizí jazyky pro cestovní ruch získá teoretické vědomosti i komunikativní dovednosti týkající se francouzského jazyka a toho druhého zvoleného cizího jazyka. Získává také přehled o společensko-kulturním kontextu a praktických i teoretických aspektech obou studovaných jazyků.
Měl by se dobře orientovat v obecných otázkách i v konkrétních tématech z oblastí souvisejících s problematikou cestovního ruchu, jako jsou korespondence, české reálie, reálie francouzsky mluvících zemí. Získává geografický, kulturně-historický i politicko-společenský přehled. Co se týká uplatnění absolventa na trhu práce, zde filologické zaměření programu a získané odborné kompetence spolu s absolvovanou praxí dávají absolventovi výraznou flexibilitu v dalším profesním zaměření. Může se tedy uplatnit nejen v cestovních kancelářích, ale rovněž například jako pracovník v oblasti státní správy, ve veřejně právních institucích, v médiích, v informačních agenturách nebo ve strukturách Evropské unie. Důležitou částí této prezentace je část týkající se přijímacího řízení do studijního programu, tedy podmínkou pro přijetí do studijního programu cizí jazyky pro cestovní ruch francouzský jazyk je středoškolské vzdělání ukončené maturitní zkouškou a součástí maturitní zkoušky nemusí být maturitní zkouška z francouzského jazyka. Co se týká jazykové úrovně, předpokládá se jazyková úroveň B1 podle společného evropského referenčního rámce pro jazyky. Přijímací zkouška do programu se koná distanční formou, to znamená na základě vyhodnocení zaslaných dokladů o předchozím studiu francouzštiny. Těmi doklady jsou katalogový list, vysvědčení, certifikát o získání diplomu DELF nebo může to být také potvrzení z jazykového kurzu. Tyto požadované doklady nahrávají uchazeči elektronicky. Zde vidíte odkaz. Veškeré další informace o programu, včetně bodového hodnocení přijímací zkoušky, najdete zde. Připojím ještě několik slov ke spolupráci naší katedry. Nejprve ke spolupráci katedry v rámci České republiky. My velmi úzce a intenzivně spolupracujeme s Alliance Française de Pardubice. Spolu organizujeme různé akce, vzdělávací, kulturní, kulturně vzdělávací pro frankofonní a frankofilní veřejnost. Od roku 2018 také detašované pracoviště Francouzské aliance sídlí u nás na katedře na budově A Pedagogické fakulty Univerzity Hradec Králové. Dále spolupracujeme se Sdružením učitelů francouzštiny a se Sdružením vysokoškolských učitelů francouzštiny s asociací Gallica a členové katedry francouzského jazyka a literatury jsou také členy obou těchto sdružení. Dále naše spolupráce směřuje do základních a středních škol v Královéhradeckém kraji. Organizujeme pro žáky a studenty těchto škol různé semináře, workshopy, projektové dny, a to zejména v rámci pedagogických dnů, které probíhají na Pedagogické fakultě Univerzity Hradec Králové každoročně v březnu. Spolupráce katedry ale směřuje také do zahraničí, a to zejména do francouzsky mluvících zemí. Jedná se nejprve o zahraniční studentské mobility Erasmus+. Na základě podepsaných bilaterálních smluv mají naši studenti možnost vyjet do frankofonních zemí, zejména do třech. Těmi zeměmi jsou Francie a tam konkrétně na univerzity ve městech Limoges, Bordeaux a Orléans. Dále je to Belgie. V Belgii potom máme smlouvu s vysokou školou v městě Liège. A dále je to Švýcarsko a město Lausanne. Kromě Erasmus Mobilit spolupracujeme blízce s univerzitami Université de Lille a s vysokou školou ELMO ve městě Liège v Belgii.
Studenti mají také možnost absolvovat praktické zahraniční stáže ve frankofonních zemích, ale také v dalších zemích v zahraničí dle vlastního výběru. Do spolupráce se zahraničím patří také organizace Konference katedry. Každoročně je naší katedrou, a to konkrétně docentkou Květuší Kunešovou, organizována Mezinárodní konference o literatuře pro děti a mládež. Tato konference je organizována v rámci pedagogických dnů Pedagogické fakulty, a to ve spolupráci právě s dříve zmíněnou Université de Lille. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit na viděnou na Pedagogické fakultě, konkrétně na katedře francouzského jazyka a literatury.